Chcete zmizet? Co pak se dá sehnat babský ucho? Babské ucho? Ale to přece máme v botanické sbírce. V botanické sbírce ucho? Šalvěj přeslenitá, neboli babské ucho. To je starší název, rozšířený hlavně v Podkrkonoši. Prosím vás, přineste ho rychle. Musíme udělat odvar. Ano, ano, většina z nás si pamatuje Šalvěj právě z filmu o Saxáně. Ale toto bylinka si zaslouží mnohem více než jen letmou zmínku. Využívá se totiž v mnohých odvětvích našeho každodenního života. Nejčastěji na ní narazíme právě v kuchyni, kde se přidává do omáček, salátu, tučných jídel, dělají se z ní koláče, pečivo. Šalvěj se též užívá při výrobě mnohých nápojů, jako je například mojito. Využívá se ale i v kosmetickém odvětví. Pěstuje se i pro dekorativní účely. Pro nás snad nejvýznamnějším odvětvím, kde se šalvěj užívá, je právě oblast týkající se našeho zdraví. Existuje celá řada druhů této rostliny, ovšem právě zde se nejčastěji využívá šalvěj lékařská. Její latinský název salvare lze doslova přeložit jako spasit či vyléčit, což samo o sobě poukazuje na to, že určitě nejsme první generace, která byla obeznámena s jejími účinky. Bylinku totiž hodně užívali již ve starověkém Egyptě, Číně, Indii, Římě či Řecku. Považoval se za prostředek nabytí nesmrtelnosti. To mimochodem podporuje i staré řečení, které říká, jak může člověk zestárnout, když má na zahradě šalvěj. Spektrum působení šalvěje je opravdu úctyhodné. Rostlina obsahuje celou řadu prospěšných látek, včetně silic, tříslovin, vitamínu a minerálu, které se společně podílejí na jejich významných účincích na naše zdraví. Bylinka má antibakteriální, antivirové a antioxidační účinky. Podporuje naši imunitu a používá se při nachlazení či angíně. Pomáhá při nejrůznějších zánětech v těle. Čistí krev a slouží jako prevence některých srdečních onemocnění. Jelikož zlepšuje krevní zásobení mozku, zvyšuje i celkovou koncentraci a paměť. Pomáhá při nočním pocení. Šalvěj má též rozsáhlé zevní použití. Je vhodná na rány a kožní defekty. Čaj ze šalvěje velmi dobře působí na játra, odstraňuje nadýmání a podporuje celkové trávení. Bylinka je prospěšná při gynekologických obtížích, především během menstruace a klimakteria. Čaj ze šalvěje se doporučuje používat jako kloktadlo při zánětech mandlí, bolestech krku, při zánětech hrtanu a ústní dutiny. Marie Treben tvrdí, že by mnozí dospělí a děti nemuseli mít vyoperované mandle, kdyby včas využívali právě šalvěj. Nálev ze šalvěje pomáhá i při krvácení dásní a uvolnění zubů. Využívá se i při parodontóze. Je vhodný také do přírodních zubních past. Bylinka podporuje růst a regeneraci vlasů a zbavuje lupů. Existuje samozřejmě celá řada forem, jak můžeme šalvěj využívat. Nejúčinnější formou podávání je určitě tinktura, kterou podáváme v dávkách 20 až 25 kapek třikrát denně. Dále lze využít nálev, který připravíme obvyklým způsobem. Užíváme maximálně 2 až 3 šálky čaje a po 14 dnech se doporučuje udělat pauza. Sedací šalvějové koupele jsou vhodné pro uvolnění a celkovou relaxaci. Šalvějová mast má dezinfekční, protiplísnivé a protizánětlivé účinky a používá se na ekzémy, zapařeniny, opuzeniny, plísně, poranění, akné či bodnutí hmyzem. I u šalvěje bychom měli dbát na doporučené dávkování a neužívat bylinku dlouhodobě samostatně. Je vhodná do kombinací s jinými bylinami. Rostlina by se neměla podávat při epilepsii a během těhotenství a kojení je vždy nutné nejdříve konzultovat lékaře. Příroda nám nadělila již vše, co potřebujeme ke zdravému životu. Stačí toho jenom využít. Přejeme vám hodně zdraví a příjemný den.